Dobrý den, náš film bude vyprávět o místech v čase a prostoru, kterými procházíme, kterými kdo přichází, o spojeních v současnosti, o poutech z minulostí, a o vzniku nových pout. Rodina! O rodině. O cestách, o cílech a o cestách. A také o různých rodinách, jejichž jsme členy, aniž to víme, nebo ne. A tak různě, a tak na světě. Karel Baštář přijel z Chebu, je to gymnasta, připravuje se na olympiádu a samozřejmě také zpěvák. Tak, máme zase u dalšího hosta a tady už stojí další. Keramická piraňa v hubědi plave, jí sousta, co jíš ty. Jedině snad termonukleární hladina. Jedině snad termonukleární hladina. Jedině snad Karel Baštář se svou kapelou. Jedině snad já. V rodině
to tě pojí jedině. Příchod ke krásným věcem přátelství a lásky. Holení. Teďko, no, ten démon. No, je volnej. Je tady ten chlup volnej? Co? Můžu si ho vzít jako talisman. Mm-hmm. Teď si asi tam, teď se nemůžu strefit, já si tam asi... To je z talismanské říši. Talismanské? Mm-hmm. Ale teď. Už? Podařilo se. A ty to vůbec nebolelo. Když to nepoznal, že to je jako řasa. A proč ho předtím tolik bolelo a zůstal tam? No, protože jsem si ho tak krásně připravil. Podívej, na čechrát, já nevím bez brýlí. To tvůj chlup. Pustila jsi chlup. A já jsem byla vždycky tak lakomá a teď jsem pustila ty, chlup. Ale ty umíš pustit chlup. No, vem si ho. Já ho nechci. Jak já jednou chlup pustím, tak už ho zpátky neberu. Nevěděl vlastně, jak je dlouhý. Já vlastně u chlupu nemůžu nikdy vědět, jak je dlouhý, protože ho vždycky musím držet za kousek. Tak bylo, jak byly vždycky ty cykly, jako jednou v pátek, každý pátek z přírody. Jako. To vlastně života hmyzu. No. Mm-hmm. No, jako, bylo různý, že života hlemyzu. To byly šelmy. Života hlemyzu. Hlemyzu. Hle, ze života hlemyzu. Ne, ale fakt, Peťo, to bys měl... V krku. Tak něco vymyslet. Rozumíš, takový nějaký antiakční film. Fakt, jak byl Spáč, tak my jsme byli... Prostě byli dva spáči. Váleči. My jsme byli dva váleči. Ne, my jsme byli dva spáči. Double. Dva double spáč. Dva spáči. Kdo to natočil, toho spáče Hitchcock? Nebo kdo to natočil? Hitler. Kdo? To je sportovní rodina. Čurát! Kde se vlastně při tom pohybu nepohybujeme? To se já nevím. Já se pohybuju. No já se to, kde si jsem to asi četl? No, vem si třeba želvu. Když se budeš přede mnou mít určitý náskok, a budeš jako želva, já tě budu dobíhat. No? No to je ten samý případ. Jako s tím vystřeleným šípem. Snad nemyslíš vážně. No fakt? A já nevím, co je s vystřeleným šípem, ani. No, když vystřelíš šíp, tak v každém bodě toho pohybu je na určitou chvíli v klidu. To znamená, stojí. A ta želva? No, ta želva taky? Želva... Vlastně v pohybu má náskok před tím, kdo jí dobíhá, a ten, kdo jí dobíhá, musí vždycky polovinu té trati uběhnout. Nebo v podstatě, než uběhne tu celou trať, tak ta želva zase kousek popojde. Rozumíš? No za předpokladu, že běží oba stejně.
Ne, a když ten druhý běžec běží rychlejc, ale ta želva pořád si zvětšuje ten náskok. Ale strašně pomalu. To nevadí, ale to má, ale ten náskok je nekonečný. Nevím. No protože vlastně můžeš běžet jako želva, já tě stejně nemám šanci doběhnout. Můžem zkusit. Keramická piraně v hubě ti plave. Nic ti nenechá, nic na tebe nezbývá, to ta piraně všechno pojídá. Na druhé straně oblohy kopl jsem se do nohy. Na první straně vesmíru šel jsem na sběr papíru. Zuby má jako jehličky má. Všechno z pepe. Prv! O úloze ženy. Ne. O úloze rodiny. Vypazený jazyk. Symbol skupiny. Dej mi šanci. Když už konečně jsou, tak nejsou peníze. A když už i ty jsou, tak nejsou. Formace už nesouhlasí a dnes trochu přehozených rolí i... Vím, tak dal někdo pár po čelisti, jak dostal kdys Lbopalos, však by jim ho by sklapli. Je hromek, kdyby jim tak dal někdo pár po čelisti, jak dostal kdys Lbopalos, však by jim ho by sklapli. Navždy propadl. Je hrome, kdyby jim tak dal. Korábem! Mast zdržuje touhu s nějakým nevím. Já vzala nešťastná krém lásky z Mar. Je odpověď na otázku, jak dál. Ach bože, libá není ta tvá mast. Zdržuje touhu s nějakým nevoní. Já vzala nešťastná krém lásky z Mar. Rapírem. Je dobrý. Upírem být sám. Jen v nocích. Zhyň bídně ten, kdo masti vynašel. Zhyň bídně ten, kdo masti vynašel. Zhyň bídně ten, kdo masti vynašel. Podlivé znamení, to jde o zhodnutí mezi námi. Jsou plánovány nové výlety za novými zprávami. Procestuješ ve své hlavě, život lidí, lidi samé.
máš nové zprávy příjemné. A zde. Určitý typ výletu s určitým typem návratu. Návrat teď. A jen snaha a snaha o zavedení jedinečnosti v rámci velké srandy. Kacíř Ťoupal. Luzín na Prokopěva. Ten se sice otočil kolem Nedomy, ale Milan Hnilička zabránil potouči. Nic ti nenechá, nic na tebe nezbývá. To ta piraňa všechno pojídá. Kuntoš a znovu Hnilička. Teď se neúplně dohodli hokejisté. Rodina je samozřejmě taky pokračování. Takže ještě, že měl můj tatínek, kromě hokejky, taky malou kameru. Maminka ale tatínkovi neutekla, protože on byl hokejistou a my ne. Krize rodiny nastává, když je v rodině málo lidí. Rodina je velká rodina, to je v pořádku. Ale když je v ní málo lidí, nastává krize rodiny. Ty vztahy se stávají svým způsobem křečovitějšími. Ti lidé na sobě víc visí. Oni nemůžou vedle sebe vyrůstat. Já si myslím dokonce, že je mnohem víc takových těch různých komplexů a takových věcí, které jsou z těch nevyrovnaností vůči rodičům, protože rodiče mají nad těmi málo dětmi, které mají, oni nad nimi mají vlastně mnohem větší moc, než kdyby těch dětí bylo víc. Rozumíš? To jsem si připadal. Ty bys mě rozesmál. Rodina jako vrabec pochybnění, rodina jako vrána neklidu, rodina jako havran znejistění, rodina jako orel zapomnění, rodina. Rodina jako orel zapomnění, rodina jak sub vyrovnanosti. Rodina jako emu blaha, rodina jako pták noh štěstí.
Samozřejmě pak různé odměny. No. A ty peníze? Ty peníze? Ty peníze? Kazí. Člověk pak pracuje a tím živí. No. A vzniká ten řetězec. Pak jsou tam ty střety zájmů, zájmové skupiny, spiklenectví, boj. Boje o přežití, o uživení. O pokračování. O osmyslnění. Nebo vycvičený jak lecha skáče, če, skáče, če, Čech. Ale nacházet v tom jenom logiku. Lid se musí dělat párky na kolečka, jo? Protože všechny ty podélné věci, ty dlouhé, jako třeba žížela, anebo housenka, se dělí vertikálně. Jakože housenka má takové ty kolečka na sobě nalepené, jak se to vždycky kreslí, a žížela má takové ty kroužky. A nebo že z stromečku rostou letokruhy. No. Takže je to jasný, jo. No, prostě. Ta housenka. To žížela. Ten párek. Nemůže to být jinak. Jinak je to plná blbost. Dělat z párku špalíčky. Místo koleče. Tak já nevím, jak je to, jak ti lidé mají žít přirozeně a kde to můžou vidět. Si mají žít jako stromy, jakože jako kmeny. No nevím. Jakože ty větve, to jsou ty různé činnosti, které ti lidé dělají. Ale hlavně je ten kmen a ten kmen pořád jede. Nahoru, pořád jede. No. A nevím. A ty kořeny jakože jsou, jakože třeba, jsou ty geny, nebo něco, co pochytili, nebo něco, co mají v té zásobě nějaké, s čím se narodí. A pak jedou pořád jenom nahoru, ne? Třeba. A nebo jak v té Číně si myslí, že člověk, já nevím, že je nějak v souladu s těmi ročními obdobími. Takže jakože nějak všechny ty věci v nich raší a potom jakože zrajou a potom se sklízejí, no. A potom ty stromy opadávají.
No já nevím. Jak to mám tam? Já to nevím. O ženy, kde já? Doloplazí. Mám kořeny v doloplazích, ale vlastně to tam necítím jako kořeny. Oni tam sice jsou, měli by být. Ale já je tam necítím, já tam netíhnu. Nebo jak jsi to myslel? Tak kde je máš ve skutečnosti? Asi tady v tom bytě. Jestli tomu dobře rozumím, to otázka. Tady v tom bytě s tebou. Já patřím sem k tobě. A už mě ale ty kořeny začínají přerůstat i k Honzovi. Takže mám vlastně velmi rozvětvený kořeny, půlkou k tobě a půlkou k Honzovi. Ale v zemi asi v žádné, jenom v lidech. Víš? Kořeny mají být v zemi, ne? Já je mám v lidech. A v bytě. Já si vždycky usídlím v bytě jak kočka. A potřebuji být v tom bytě a tam se cítím bezpečně. I když jsem sama úplně, tak se cítím bezpečně, když jsem ve svém bytě. Vždycky, ať jsem bydlela, kde jsem bydlela, tak jsem se cítila dobře v tom bytě. Takže to není nějaký jeden byt, který musím vyloženě obývat, ale vždycky to je byt jeden a tam se cítím doma. Potřebuji mít bezpečí. A co v něm je? Tam jsou moje věci. Tam jsem bezpečí. Moje postel. Moje koupelna, moje kuchyň. Moje skříň. Jsem takový materialista. Je hrozný, že? Aspoň to vidíš. Musí muset vzít na tady tyto věci někoho, který má nějaký inteligentnější kořeny. Moje kořeny jsou absolutně neštudované.